Ahoj děti, tak se nacházíme na stránce, která je nadepsaná dvě, prázdný obdelník a pokračujeme druhým cvičením, které otvírám. A když si ho tak prohlížím, tak si myslím, že byste to mohli zvládnout sami. Tak co uděláte nejdříve? Ano, přečtete si zadání a potom vypracujete podle toho zadání. Takže vy si teďka přerušíte video. Pokud máte před sebou učebnici matýskový matematiky, tak to vyřešíte dovnitř. Do toho cvičení a pokud ne, tak si vemte čistý papír, opište si ty číslice a porovnejte. Tak se dejte do práce. Tak co jste si přečetli v zadání? Napiš menší, větší. Takže tato znamenka porovnávání doplňujete a porovnáváte dvě a jedna tak. Je to menší dvě? Ne, ne, dvě je větší, takže ten zobáček musí být otevřený víc ke dvojce. Porovnávám jedna, dvě. Jedna je menší než dvě. Porovnávám dvě, jedna, takže tady pozor, ten zobáček bude zase otevřený na druhou stranu. Dvě je větší než jedna a tady jedna je menší než dvě. Tak, porovnáme řešení, svítíme zeleně, perfektně. Takže máte to taky tak, já si myslím, že ano. Takže jste se zase zdokonalili v porovnávání.